Vážení učitelé, hosté, studenti, je nám ctí přivítat vás zde na Fakultě veřejných politik Slezské univerzity v Opavě na další z přednášek cyklu Moderní výzvy lidstva, pořadené Mendelovým gymnáziem ve spolupráci se Slezskou univerzitou. Ústava. Zákon, jenže základním kamenem naší jurisdikce již od zrodu České republiky. Proč je Ústava České republiky natolik důležitá a je tedy tak podstatné ji chránit? Na tuto otázku odpoví náš dnešní host, kterým je předseda Ústavního soudu České republiky, pan doktor Pavel Rychetský. Vítáme vás. Pan doktor Pavel Rychetský po promocích na Karlově univerzitě v roce 1966 působil jako čekatel u Městského soudu v Praze, avšak kvůli totalitě v Československé socialistické republice musel soudnictví opustit. Stal se tak až do roku 1989 podnikovým právníkem. Byl také spoluzakladatelem a prvosignatářem Charty 77 a podílel se na vzniku Občanského fóra a jeho rady. Po sametové revoluci se stal generálním prokurátorem, působil jako místopředseda ve dvou vládách, poté jako ministr spravedlnosti a předseda Legislativní rady vlády. Kromě toho působil také jako senátor a přednášel na Vysoké škole ekonomické. V roce 2003 byl pan Rychetský jmenován soudcem a předsedou Ústavního soudu České republiky. Tento mandát trvá 10 let a prezident Miloš Zeman jej v roce 2013 jmenoval opětovně. Mimo jeho roli v ústavním soudnictví v současnosti působí jako předseda Jednoty českých právníků, je členem Vědecké rady Právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, Masarykovy univerzity v Brně a Univerzity Palackého v Olomouci. Za svou kariéru získal velké množství ocenění. Z nejvýznamnějších například zlatou medaili Antonína Randy za mimořádné zásluhy o rozvoj demokracie, právní vědy a budování právního státu. Francouzský řád čestné legie v hodnosti důstojníka nebo nejvyšší státní vyznamenání Slovenské republiky řád Bílého dvojkříže. Zkušeností tak pan Pavel Rychetský nabyl za svou kariéru mnoho a není tak snad nikdo povolanější, kdo by se otázce důležitosti Ústavy České republiky měl věnovat. Věříme tak, že pro vás bude přednáška přínosná a předá nové znalosti v oboru práva. A tímto již předávám slovo panu doktoru Pavlu Rycheckému. Tak. Hezké téměř poledne. Já jsem velice rád přijal pozvání s možností se zde s vámi sejít, protože má opravdu veliký a hluboký smysl popovídat si o ústavě. A dokonce bych vás rád přesvědčil, že stojí za to si ji koupit a občas si v ní číst. To není četba nudná, je to četba, která vás přiměje k tomu, abyste se snažili některé pojmy pochopit a vysvětlit. Já vám řeknu příklad. Hned v prvním článku ústavy je naše země charakterizována jako demokratický právní stát. Zdá se, že to není nějak složitá definice, ale ve skutečnosti je, protože mezi slovem demokratický stát a právní stát je dost hluboký rozdíl. Demokracie je vláda většiny. Je tedy systém, ve kterém se rozhoduje způsobem zjišťování většinové vůle. Ale právní stát, rule of law, je naopak vláda práva. A skloubit tyto dva pojmy dohromady, které jsou ve zdánlivém protikladu, vyžaduje, aby
se jednoznačně pochopilo, že právo je, a zejména teda ústava, je základní normou, která jak na jedné straně vytváří prostor pro naše svobodné rozhodování, ale současně stanoví hranice toho prostoru. To znamená, stanoví, kdy končí svoboda jednotlivce v kontrastu, v konfliktu třeba i s nějakou jinou ústavou, chráněnou hodnotou. No a v článku 9 ústavy je zajímavé ustanovení, je to odstavec 2 článku 9, já vám ho přečtu. Změna podstatných náležitostí demokratického právního státu je nepřípustná. To je ustanovení, které málo kdy najdete v ústavě nějakého jiného státu. My tomu říkáme klauzule věčnosti. Jakýsi nadústavní pokyn pro budoucnost, že můžou se změnit poměry, může se ústava nějak doplňovat, ale že existuje něco jako její nedotknutelné, esenciální jádro a ústavodárce zde jednou provždy stanoví. Nesmíte na toto jádro nikdy sáhnout. Změna podstatných náležitostí demokratického státu je nepřípustná. No a když si tato ustanovení přečtete, tak zákonitě začnete přemýšlet o tom, co to jsou podstatné náležitosti demokratického právního státu. Protože v textu ústavy už nikde není možno vyčíst nějaký taxativní nebo demonstrativní výčet, seznam takzvaných demokratických podstatných náležitostí. Ty tedy musí společnost hledat, pojmenovat je a pak je teprve může chránit jako tedy tu věčnou hodnotu. Je samozřejmě velice těžké najít, abych tak řekl, společné, jednotné stanovisko o tom, co všechno je a patří mezi ty základní hodnoty, které tedy ústava zakazuje jakýmkoliv způsobem měnit a přikazuje tedy tou klauzulí věčnosti jejich trvalé zachovávání. Když se podíváme na historii ústav ve vyspělém světě, první ústava byla nepsaná a do dneška je, to je Spojené království Velké Británie a Severního Irska, tak zjistíme, že pro ně společné, abych tak řekl, spojení dvou samostatných dimenzí. Jednou a jistě tou nejpodstatnější je, že ústavy vyjmenovávají základní lidská práva a svobody jako ústavnou chráněnou hodnotu, přičemž zjistíme, že je rozlišují na absolutní a relativní. A to je jedna část všech moderních ústav. A druhá část je, jsou ustanovení, která upravují, stručně řečeno, kreaci a výkon státní moci. Jiným slovy, která stanoví, kdo v tom či onom státě je povolán, aby vykonával veřejnou moc, a jak se k tomu výkonu dostane. Ústavy tedy
rozlišují za prvé formu státu a za druhé formu vlády. Ta forma státu je vcelku jasná. Známe prakticky jenom dvě formy státu. Monarchii a republiku. Takže svým způsobem důležitější je forma vlády. A je zajímavější. A opět vidíme dva základní typy v těch moderních demokraciích formy vlády. Parlamentní republiky a model prezidentské formy vlády. Je to klasické pro Evropu, nebo větší část Evropy je typická parlamentní forma vlády. Jinými slovy, veškerá moc ve státě se soustředuje v parlamentu, v zákonodárném sboru a od něj se teprve odvozují ostatní moci. Jaké jsou ty druhé ostatní moci, jistě víte. Teorii dělby moci jste jistě mnohokrát jak si slyšeli a uvažovali o ní. Prostě v moderním státě existuje moc zákonodárná, moc výkonná a moc soudní. Moc zákonodárná a moc výkonná jsou moci, které se generují politickým způsobem, zatímco moc soudní je od nich separovaná a má být tedy zásadně, já nechci říct apolitická, protože nic není apolitické, vše v sobě má takové, ale musí být nestranná, tak, aby mohla obě moci, jak zákonodárnou, tak soudní, svým způsobem kontrolovat a hlídat. Chtěl bych říci to, že se tedy vyvinuly postupně ty dvě formy, vlády prezidentská a parlamentní, neznamená, že jedna z nich je víc a druhá méně demokratická. Jsou to prostě dvě formy, kterými se realizuje demokracie jako taková. Prakticky každá ústava tedy má ty dvě základní skupiny ustanovení. Jedno je výčet základních lidských práv a svobod a druhá je způsob, jak se vytváří ta státní moc, která má tyto základní práva a svobody chránit. Zajímavé je, že česká ústava postrádá tento společný jeden ústavní rámec. Česká republika má zvlášť ústavní listinu základních práv a svobod a zvlášť ústavu. Vy už jste z generace, která nemá potuchy, proč zrovna u nás to je úplně jinak, než je na světě, proč máme to oddělené. Tak já vám to trochu připomenu. Po listopadu 89, kdy padl ten represivní komunistický režim, stálo Československo před jedním z hlavních úkolů, a to je přijetí nové ústavy. Chtěli jsme jít novou cestou demokracie, nemohli jsme touto cestou jít s tou starou ústavou, ve které byla vedoucí úloha KSČ, která prostě vůbec neodpovídala elementárním požadavkům na ústavu demokratického státu. A byla to federace, dvoudílná federace, dokonce jeden z prvních kroků při takzvané pomlčkové válce ve federálním parlamentu bylo, že se Československá socialistická republika několikrát přejmenovávala. Říká se tomu pomlčková válka, protože asi dva dny
náš stát měl název Česko, pomlčka Slovenská republika. Až nakonec se přijal gramaticky, češtináři vědí, že to tak nejde, ale ústava může všechno, pro tento stát název Česká a Slovenská federativní republika, kde všechna začáteční písmena, kromě toho A, musela být velká. Vypadá to jako směšná historka, ale realita byla taková, že přijmout novou společnou demokratickou ústavu v té dvoudílné federaci bylo velice náročné, a to proto, že se muselo v té ústavě jasně vymezit rozdělení pravomocí mezi orgány těch dvou republik, České a Slovenské, a mezi orgány federace. To v celku nečinilo problém v oblasti té základní kompetence zákonodárné. Všichni, a byly to různé politické proudy, všichni si byli vědomi toho, že není možné, aby jiné právo, jiné zákony platily na Slovensku a jiné v Čechách. Takže tady ten spor naštěstí nevyústil v nějaké prudké srážky různých politických subjektů a všichni akceptovali, že tedy budeme mít společné zákonodárství a že do zákonodárné kompetence těch dvou republik se dají jenom, už si řečeno, takové, jako že může přijmout zákon o Národním divadle, Slováci svůj, Češi svůj, zákon o Národním parku, Češi svůj, Slováci svůj. Ale jinak, že základní právní předpisy, kodexy, třeba úprava manželství a rozvodu nemůže být v každé z těch částí toho společného státu jiná. Spor tedy byl o ty kompetence. Prezidentem toho společného státu byl Václav Havel. Já jsem tenkrát místopředsedou federální vlády. A ta jednání o tu novou společnou ústavu byla nesmírně obtížná právě proto, že bylo velice těžké vymezit, co tedy zůstane na úrovni federace a co, promiňte mi ten výraz, se spustí na úroveň republik, protože, jak se tenkrát říkalo, v autentické federaci to má být naopak. Mají být republiky, které část své kompetence předají nahoru. Ale my jsme žili do té doby v komunistickém státě, kde všechna moc byla nahoře a teď jsme ji museli rozpouštět. A probíhala celá řada jednání, málo lidí si to ještě dneska pamatuje, jezdilo se po českých a slovenských hradech a zámcích, kde byli zástupci České národní, národní rady, Slovenské národní rady, České vlády, Slovenské vlády, Bidhart, Mečiar. Já jsem tam se účastnil za federální vládu a za pana prezidenta Havla. A při těchto jednáních bylo téměř evidentní, že to nemůže skončit dobře. Ale tehdy mě napadla jedna věc. Dobře, nemůžeme se dohodnout o tom, které kompetence zůstanou v federaci, které budou patřit republikám, ale prosím vás, dohodněme se aspoň o tom, abychom přijali základní ústavní úpravu základních lidských práv a svobod. Přece to je důvod, proč padl ten minulý režim a proč chceme žít ve svobodné demokratické zemi. A tady se to podařilo. A dřív, než se ta federace rozpadla, byla přijata federální listina základních práv a svobod jako
speciální ústavní zákon. A mimochodem do dneška platí prakticky bez změny, jak v Čechách, tak na Slovensku. Od nejpozději poloviny toho roku posledního toho společného státu 92 bylo jasné, že ten stát nevydrží, že se rozdělí na dvě suverénní samostatné republiky a bylo potřeba přijmout českou ústavu. My jsme byli ve zvláštní situaci, protože Slováci napřed přijali v červenci toho léta takzvanou deklaraci nezávislosti a pak v srpnu přijali si slovenskou ústavu. A byla teda ta stará federální ústava, byla slovenská ústava a Česká republika neměla žádnou ústavu. Neměla nic. Takže ta česká ústava, o které si máme dneska povídat, vlastně vznikla ve veliké časové tísni za dost tedy zaběhu, dalo by se říci, bez možnosti nějakých větších srovnávacích studií. A právě tehdy taky stála otázka, jestli tedy budeme mít ústavu jako všechny země, to znamená, jestli v té ústavě budeme mít ta základní lidská práva a svobody. A já vám teďka prozradím něco, co se skutečně stalo. Proč tedy nemáme v naší ústavě lidská práva a svobody? Proč je máme zvlášť v té listině? Protože tehdejší premiér Václav Klaus přede mnou doslova řekl, nenechám si zaplevelit ústavu nějakými lidskými právy a svobodami. Taková je realita. Takže my máme, jak se říká, polilegální ústavu. Poslední článek naší ústavy, 112, proto používá termín ústavní pořádek, protože máme ústavu v několika různých ústavních zákonech. Máme ústavu, máme listinu základních práv a svobod, máme ústavní zákon o bezpečnosti. Máme prostě hodně ústavních zákonů, jiné země mají všechny pohromadě. Tak my to máme takto. Ta listina základních práv a svobod je nesmírně důležitý ústavní dokument. Když se do ní někdy začtete a zjistíte, jak je strukturovaná, tak práva absolutního charakteru. Jinými slovy, práva, která nelze zákonem omezit. Pokud to zná, buď to mají absolutní přímou účinnost a vykonatelnost, anebo je potřeba k jejich provedení přijmout zákon, který ale nesmí omezit. Který naopak musí stanovit podmínky pro jejich realizaci. Klasickým absolutním právem, které se objevilo teda v naší ústavě a v listině, je právo na život. Listina výslovně zakazuje trest smrti. Jiným klasickým absolutním právem je právo, které není běžné v ostatních ústavách, a to je právo každého občana nebo člověka zde legálně žijícího, kdykoliv chce opustit tuto zemi a kdykoliv chce vrátit se do této země. To také, když budete číst ústavy Francie nebo jiných zemí, tak to tam takový ústavy nenajdete, protože tam to je samozřejmě a nikdo by to nenapadlo do ústavy dávat. Ale u nás to je v ústavě proto, že jsme žili po desetiletí v režimu, ve kterém na hranici byl osnatý drát napuštěný elektrickým proudem, ozbrojení
vojáci, kteří každého, kdo se snažil z této země odejít, zastřelili. Proto toto unikátní ustanovení my máme v ústavě, že každý má právo svobodně odejít a svobodně se vrátit. Jiné země to nemají, protože by je to nenapadlo. Takže ona, každá ústava a vlastně každý zákon je svým způsobem reflexí nebo reakcí na to, co ta země už má za sebou a čemu se chce v budoucnu vyhnout. Druhým základním principem každé demokratické ústavy je princip dělby moci. Je známo, to je už takový okřílený výrok, že moc kazí a absolutní moc kazí absolutně. A proto už Charles de Montesquieu a řada jiných myslitelů před několika sty lety přišli s teorií dělby moci, ve které je třeba oddělit od sebe moc zákonodárnou, to je tu moc, která vydává základní normy, které buď to jsou přikazující, zakazující, které prostě stanoví způsob realizace, od moci výkonné, která naopak ty normy vykonává, a od moci soudní, jako třetí moci, která vlastně má chránit tu dělbu moci a kontrolovat jak zákonodárnou, tak výkonnou moc. Ta soudní moc, na rozdíl od těch dvou předchozích, není politicky kreována. Zatímco parlament, a je to základním principem, je to jednou z těch podstatných náležitostí demokratického právního státu, musí být v opakovaných časově přesně stanovených období znovu obnovován a znovu volen a nemůže si rozhodnout, že už volby nebudou a že už tam zůstanou na věky. Zatímco vláda musí pokaždé, když jsou volby do parlamentu, podat demisi, prezident ji musí přijmout a nová vláda se musí, no, prezident musí sestavit novou vládu tak, aby v tom nově zvoleném parlamentu získala důvěru. Soudní moc naopak ve většině demokratických zemí jsou soudci věnováni, teda jmenováni na doživotí. Dokonce prakticky bez možnosti odvolání. Soudní moc je věčná a musí tedy svým způsobem chránit práva a svobody občanů té země před těmi dvěma mocemi, ať už zákonodárnou nebo výkonnou. Tím se dostávám, že naše ústava stanoví, že základní, je to článek 4, že základní práva a svobody jsou pod ochranou soudní moci. A tím se dostávám k tomu svým způsobem specifickému fenoménu, a to je ústavní soudnictví. Já si troufám občas říct, aspoň to říkal můj přítel, který tady také nedávno byl a zemřel, pan profesor, pomožte mě. Ano, Honza Sokol. Honza Sokol říkal, možná, že to říkal i vám tady, že nejstarší profese, teďka nemluvím o té jedné, že nejstarší profese není vládce, panovník, ale soudce. Že dřív, než vznikly státy, už když byly jenom, řekněme, rodinné kmeny, tak aby se mezi sebou nevraždili, tak vždycky měli někoho, kdo mezi nimi běhal, musel umět dobře běhat. Povídal vám to tady? Ne? Musel umět dobře běhat a tlumočit, když došlo k tomu, že
příslušník jednoho kmene zabil příslušníka druhého kmene, aby mu to nevrátili, tak vyjednávat, jestli stačí 3 velbloudi, nebo 2 krávy, nebo 10 ovcí, místo, aby se dál zabíjeli. A takhle vlastně vznikla profese soudce, toho, kdo se snaží tedy narovnat ten spor mezi nimi. Ústava tedy je dokument, který, jak jsem říkal, jednak má jednoznačně formulovat základní lidská práva a svobody a poskytovat jim ochranu a současně má upravit způsob vytváření a realizace veřejné moci ve státě. A jednou z těch 3 mocí jsem říkal, že je moc soudní. Ovšem specifickou roli hrají soudy. Já jsem říkal, že patrně nejstarší profese je profese soudcovská. Ale nejmladší je ústavní soudnictví. Zatímco tedy to, čemu říkáme obecné soudy, soudnictví jako takové má historii tisíciletou, tak ústavní soudy jsou něčím, co po staletí žádná země neznala, žádný systém. Mimochodem, první ústavní soud v Evropě byl ústavní soud Československé republiky v roce 1920. Trochu, když toto řeknu, vadí mým rakouským kolegům, protože v tom roce 1920 vznikly na území Evropy jenom 2 ústavní soudy, československý a rakouský. Náš vznikl asi o 3 týdny dřív, teda vznikl, byl přijat ten zákon, ale jejich zase asi o 3 týdny dřív začal soudit, byl obsazen. Prostě tyto 2 země mají prvenství v evropském ústavním soudnictví. Evropské ústavní soudnictví je takzvané koncentrované ústavní soudnictví. Jinými slovy, evropské ústavní soudy mají historicky tu zvláštní roli zajistit, aby právní řád, který je hierarchicky uspořádaný soubor pravidel chování, aby byl ve vzájemném souladu, a protože na jeho vrcholu stojí ústava, aby tedy všechny podústavní předpisy, zákony i podzákonné předpisy, všechny normy právní byly v souladu s ústavou. Tomu říkáme koncentrované ústavní soudnictví. Jehož výsledkem je ten, výsledek je ten, že ten ústavní soud má skutečně svým způsobem gigantickou a specifickou pravomoc. Ústavní soud, který se ve většině zemí skládá v Evropě z 10 až 12, 15 soudců, může zrušit jakýkoliv zákon, který přijal parlament, což je u nás 200 poslanců a 81 senátorů. To je skutečně gigantická pravomoc a kolébkou toho ústavního soudnictví, jak jsem říkal, v této podobě Rakousko a Československo z toho roku 1920. Mimochodem je to spojeno se 3 jmény významných právních filozofů. První byl pražský rodák Hans Kelsen, který pak byl soudcem Rakouského ústavního soudu jednu dobu. Druhým byl brněnský profesor František Weir z Masaryka. Tenkrát to nebyla Masarykova univerzita. A třetí byl profesor německý Georg Jelinek. A ti založili tzv. Normativní teorii práva, která vychází z toho, že je potřeba ten specifický zvláštní orgán soudní moci, který bude hlídat, řekněme, čistotu
hierarchii a harmonii právního řádu. Tak tomu se říká koncentrované ústavní soudnictví, typické pro Evropu, zatímco v Americe tento typ ústavního soudnictví není. Tam se říká, že je takzvané roztroušené ústavní soudnictví. Tam totiž každý soudce, který rozhoduje nějakou kauzu, má právo si posoudit, zda ten zákon, který má aplikovat, je v tom konkrétním případě v rozporu s ústavou Spojených států. Ale nemůže ho zrušit, jako u nás ústavní soud. Může rozhodnout, že ho nebude aplikovat. Že v tom konkrétním případě by to odporovalo základnímu principu spravedlnosti. A tím se obloukem dostávám k tomu pojmu podstatné náležitosti demokratického právního státu. Co tedy mezi ně patří? Tak nepochybně jsou to ta všechna základní lidská práva a svobody, která nelze ani zákonem omezit, naopak zákonem se mají vytvořit podmínky pro jejich svobodnou realizaci. Mezi nimi, jak jsem zmínil, je nepochybně jedním ze základních principů svoboda svědomí, svoboda náboženského vyznání, svoboda víry, kterou vůbec žádným způsobem nesmí stát regulovat, ale je to i svoboda pohybu a pobytu. A tady jsme si mohli všimnout, že není to tak dlouho, když přišla ta první vlna pandemie koronaviru, že naše vláda přijala několik takzvaných krizových opatření, například zákaz cestování mezi okresy, nebo dokonce zákaz shromáždění většího počtu lidí, včetně bohoslužeb tenkrát na chvíli. A my jsme na tom ústavním soudu čekali, kdy to u nás někdo napadne, protože ústavní soud je taky soud, jinými slovy, žádné řízení nemůže zahájit, protože chce. Ale jenom tehdy, když k němu je podán aktivně legitimovaným subjektem návrh. No a vždycky, když ten návrh přišel, tak vláda honem to opatření zrušila a přijala nové se stejným obsahem, abychom nemohli do toho vlastně zasáhnout. Kdybychom se snažili taxativně vyjmenovat všechny ty základní hodnoty, které tedy jsou podle toho článku 9 pojmenovány jako podstatné náležitosti demokratického právního státu, které jsou nedotknutelné, tak bychom asi skutečně museli trochu tápat, protože my je musíme hledat. Oni nikde nejsou vyjmenovány. Ale nepochybně mezi nimi je tedy to právo na život, jak jsem říkal, právo svobody pohybu a pobytu, právo svobody jaksi vyznání a víry a přesvědčení. Patří mezi ně některá práva takzvaně procesní. Především právo na přístup k soudu. Prostě každý ve svobodné demokratické společnosti musí mít právo a možnost v tom krajním případě se dovolat ochrany svých práv nebo svobod, jsou-li porušena ať už veřejnou mocí nebo jiným subjektem u nezávislého a nestranného soudu. Mezi ty základní hodnoty nepochybně patří princip opakovaného procesu krátce orgánů veřejné moci. Jinými slovy, parlament zde není na věky a musí se v předem stanovených termínech znovu
volit ve svobodných přímých volbách. Jinými slovy, parlament si může zkrátit funkční období, ale nemůže si ho prodloužit. To se už též stalo, že se rozhodli v jedné kauze, je to asi, abych řekl, že už to je asi 8 let nebo 9, že se parlament rozpustil, ale tak, že mu skončí funkční období ten den, kdy budou vykonány volby nové sněmovny. Proč to udělali? A proč to ústavní soud zrušil? Tento ústavní zákon přijatý parlamentem ústavní soud zrušil. Protože ústava vyjmenovává taxativně, kdy lze rozpustit parlament. Má tam 4 způsoby. A ve všech těch 4 případech, kdy prezident buď to může, nebo někdy musí rozpustit parlament a vypsat předčasné volby, ústava stanoví, že se konají nejdříve za 60 a nejpozději za 90 dnů. A oni by těch 60 až 90 dnů neměli plat, neměli pojištění, neměli notebooky, neměli asistenty, auta, prostě neměli by to zabezpečení. Takže se rozhodli obejít ústavu a přijmout si speciální jednorázový ústavní zákon, který byl u nás napaden ústavního soudu a ústavní soud, to ještě bylo minulé složení, ten ústavní zákon zrušil. To je svým způsobem unikum, protože rušit ústavní zákon se zdá být nemožné. A my jsme řekli, že i když se tak jmenuje, tak to není ústavní zákon, že to vlastně není vůbec zákon, protože je jednorázový zákon. Má stanovit obecná pravidla a předpisy pro obecně vymezený okruh subjektů navždy, a ne jednou pro tentokrát. Teďka to uděláme tak, jindy to nebude, ale teďka si to dovolíme. Mezi ty podstatné náležitosti patří nepochybně, tedy kromě těch periodických voleb, i základní principy, jak se dají chránit a realizovat občanská práva a svobody. Já jsem říkal, že to je například přístup k soudu. Ten je upraven v celé řadě různých procesních předpisů. Ale patří také mezi ně základní ústavní princip, který v ústavě samotné těžko můžeme hledat, ale je v listině, a to je princip presumpce neviny. Princip, který říká, dokavať není někdo pravomocně, to znamená ve všech stupních, odsouzen, musí se na něj pohlížet jako na nevinného. A hned se dostávám k dalšímu základnímu principu. A to je princip, který vyplývá i z mezinárodních závazků, které naše republika přijala. A to je princip, že jakékoliv trestání, to znamená nejen trestní soudy, ale i správní trestání, ať už to jsou dopravní přestupky, nebo nesmí být jednostupňové. Že vždycky musí být aspoň možnost jednoho opravného prostředku odvolat se. Já se dostávám, já jsem překročil ten časový rámec, takže se omlouvám. A já tedy pro tuto chvíli skončím, aby byl, protože jsem vám už teď ubral veliký čas na případné dotazy a diskuzi, takže tím pro tuto chvíli končím. Děkujeme za
naše povídání, které určitě mu přínosem celou tady auli dlouhější, která je naplněna. A přesuneme se nyní k otázkám. Já bych asi tedy ráda začala samotným vznikem České ústavy. Při vzniku České ústavy byla jakási inspirace jinými ústavami, třeba z Evropy nebo nějakými staršími principy? Pokud ano, tak jakými a jak moc byla tato inspirace vidět na dnešní ústavě? Tak jak jsem zmínil, byli jsme v časové tísni, Slováci se od nás odtrhávali, měli už svoji ústavu. Česká republika byla v situaci, kdy musela nestandardním způsobem, bez možnosti širší diskuze, zapojení akademické obce podobně, mít honem též ústavu. Takže mohu říci, že základní inspirační zdroj byla Československá ústava z roku 1920. Celá ta základní konstrukce byla teda přijata vlastně z té ústavy prvorepublikové. A je třeba ovšem říci, že tam jisté inspirace zvenčí byly. Budu stručný, ale musím říci, že my máme takzvanou hybridní formu ústavy. Máme sice parlamentní formu vlády, vláda je odpovědná parlamentu, je odvozená od parlamentu a voleb do poslanecké sněmovny, ale máme, což není dobře, díky jedné z novel, přímo voleného prezidenta. Takže tady máme, profesor Kysela tomu říká semiprezidentský model, poloprezidentský model. Máme tady model, ve kterém prezident není odpovědný parlamentu, není odpovědný vlastně svým způsobem nikomu, za něj odpovídá podle slov ústavy vláda a přitom je nadán velice výraznými pravomocemi. Když si tady rovnou navázala na tu přímou volbu prezidenta, myslíte si, že tento krok v naší republice byl dobrým krokem, nebo respektive utvrdil tu demokracii, nebo bychom se měli vrátit k tomu předešlému systému? Tak především předesílám. Věřte mně, že přímá volba prezidenta nebo nepřímá volba prezidenta jsou stejně demokratické. Že by bylo absurdní si myslet, že jedna z nich je demokratičtější. Já osobně si myslím, že opuštění té volby prezidenta parlamentem a přechod na přímou volbu všelidovým hlasováním byl nešťastný krok. Tak nejenom proto, že tady byla dlouhá tradice od té první republiky té volby prezidenta parlamentem, ale dále proto, že my máme, a to všichni musíte vidět, velmi barevný parlament. My tam máme celou řadu různých politických frakcí, politických stran zastoupených. A to v obou komorách. Když mají tyto dvě komory se shodnout na jedné osobě jako prezidentovi a zvolit ho, tak je to přinutí najít konsenzuální figuru, najít člověka, na kterém se shodnou všichni, který je skutečně spojí a nebude rozdělovat. Místo toho ta všelidová volba způsobila svým způsobem řadu neblahých důsledků. Tak jedním z nich je tedy to, že naopak rozděluje. A to rozdělení i poté, co do druhého kola se dostanou jenom dva kandidáti, na rozdíl od Francie, kde jsou aspoň tři, tak ta přímá volba způsobí, že jeden z nich je zvolen, ale to rozdělení toho národa někdy i uvnitř rodin ještě dlouho trpce přežívá. Další problém je ten, že náš zákon o volbě prezidenta stanoví tzv. Limit na tu kampaň volební a stanoví, že na první kolo má ten kandidát prezidenta na tom
transparentním hlídaném účtu vyčerpat nejvíc 40 milionů a v druhém 10, to je 50. Rozhlédněte se kolem sebe, kolik slušných, kvalitních lidí, které bychom měli rádi za prezidenta, má navíc 50 milionů, aby do toho šli. Takže já nepovažuji tu změnu způsobu volby prezidenta za šťastnou, ale na tu vaši otázku musím odpovědět, asi není cesta zpět. Jakmile se jednou něco přijme takového druhu, já nechci používat nějaké pejorativní přirovnání, ale když něco prostě lidem dám, nemůžu jim to už vzít. To se nedá nic dělat. Takže cesta zpět není. Pardon. Já bych se možná tím pádem doptala, když už se bavíme tady o prezidentském mandátu, tady, tak bych se zeptala na absolutní imunitu prezidenta. Proč ji má zrovna prezident a proč o jeho vydání rozhoduje poslanecká sněmovna namísto ústavního soudu? To jsou věci, které nelze vysvětlit z hlediska teorie ústavního práva. To je spíš pro politologa a sociologa. Tu absolutní imunitu má prostě proto, že to je pozůstatek mocnářské tradice z dob, kdy jsme byli součástí Rakousko-Uherska a měli jsme tedy císaře. A císař byl nedotknutelný. To, že o jeho teda případném zbavení imunity nerozhoduje ústavní soud, ale tedy obě komory parlamentu, je možná dobře proto, že kdyby to dělal ústavní soud, tak už není pak kam se odvolat. Když to dělají ty dvě komory parlamentu, tak ten takto odvolený prezident má ještě možnost se někam obrátit. No a kam jinam, než na ústavní soud. Jiná věc je, že ta poslední úprava po té poslední novele je taková, že je potřeba 3/5 většiny v obou komorách parlamentu a toho prostě nelze nikdy dosáhnout. Takže tento institut v naší ústavě je mrtvý. V podstatě nedovedu si představit, že by se našli v obou komorách parlamentu ve stejném okamžiku 3/5 poslanců a senátorů, kteří by pro to hlasovali. Já bych se nyní přesunula k otázkám z publika, takže já mám dotaz. Pane doktore, já jsem se chtěla zeptat, když jste mluvil o tom, že ústavní soud v Československu vznikl v tom roce 1920 plus minus ty 3 týdny a s tím bývalým Rakousko-Uherskem, do jaké míry v tom hrálo třeba roli snažení Tomáše Garrigua Masaryka, nebo jestli opravdu vycházíme z nějakých těch bývalých institucí, bývalých zákonů, protože co si budeme, víme všichni, že i po vzniku Československa ještě hodnou chvíli platili samozřejmě rakousko-uherské zákony. Jo. Ta iniciativa, pokud víte, tak je mě zajímá, jestli fakt to v tom hrálo roli, protože mi to připadá strašně rychle, už v tom roce 1920. Děkuji. Mně se zdá, že už to, jak se položila otázku, že to v podstatě víte. Ten ústavní soud vznikl skutečně proto, že v naší zemi platilo vedle sebe několik různých právních řádů. Z doby Rakousko-Uherska před Litavsko a za Litavsko. Navíc v té části Československa, na Slovensku, na rozdíl od Česka, bylo i obyčejové právo. Tam nebylo jenom jako u nás psané právo v podobě zákonů, ale tam ještě právě z dob Rakousko-Uherska platili i obyčeje. Takže ten ústavní soud skutečně nevznikl proto, že by byl třeba Tomáš Garrigue Masaryk nějak inspirován vzorem americkým,
protože na kontinentě evropském to neexistovalo, ale byla to nezbytná potřeba s ohledem na to, jaký právní řád jsme zdědili pro Rakousko-Uhersku a bylo třeba teda s ním něco udělat. Mimochodem, tenkrát bylo zvláštní ministerstvo v československé vládě, ministerstvo unifikace. To bylo ministerstvo, které mělo za úkol sjednotit ten právní řád v těch dvou částech Československa. Tady pán. Tady pán v prvním řadě. Pane doktor, byl jste pozván na moderní výzvy lidstva. Jaká je podle vás teď největší moderní výzva? Ježišmajda. No, já nevím, jestli to je moderní výzva, že jo? Teďka totiž všichni žijeme v té šílené situaci, že jsme poprvé od konce druhé světové války svědky něčeho tak barbarského a nemyslitelného, že jeden stát napadne, prostě vyvolá válku v Evropě a napadne druhý stát, tak to není moderní výzva. To je naopak barbarství a je to hrůza. Jinak moderní výzvy samozřejmě jsou. Je to zejména pro lidi starší generace, jako jsem já, ta digitalizace, ta informační přehlcenost, ve které žijeme, ta jistě přináší řadu pozitivních výsledků, ale já mám občas pocit, že sebou nese i negativní výsledky. Ať už jsem v Praze v metru, v tramvaji nebo kdekoliv, tak tam vaše generace sedí a pořád takhle něco dělá s tím mobilem. Místo, aby spolu mluvili lidi, tak si SMS-kujou, trpí tím český jazyk, náš rodný, protože já to vidím, když se něco zeptám mobilem svého syna do Prahy a on mě o to ví, jo. Mě dlouho trvalo, než jsem pochopil, že to znamená jo nebo ano. On mě napíše jo. No. Takže moderní výzvy lidstva. Já bych chtěl a pevně věřím, že snad se najde ještě jakási renesance toho, abyste četli něco jiného než SMSky. Já jsem z generace, která četla krásnou literaturu. Já vám tím nenutím Jiráska. Chraň pán Bůh. Ale tak čtěte Voneguta. Jo, čtěte francouzskou literaturu, ale čtěte knížky. A kdybyste na to měli sílu a vůli, tak čtěte poezii. Protože to člověka obohacuje mnohem víc než ty asociální sítě na internetu. Tam někdo je přihlášen? Já jsem viděla tady vepředu dotaz, jestli bych mohla poprosit. A ještě vzadu, dobře. Tady pán se hlásí pořád. Pane předsedo, myslíte si, že česká justice je dostatečně nezávislá vůči těm dvěma mocem s ohledem na to, že České republice chybí nejvyšší rada soudnictví, která by tu justici zastřešovala, reprezentovala, vybírala ty soudce a tak podobně? A druhá otázka, jak se díváte na vývoj justice v Maďarsku a Polsku? Děkuji. No tak musím říci, že jestli se opravdu něco docela podařilo v tom polistopovaném období, tak je to emancipace soudní moci. Myslím si, že máme kvalitní soudní moc. Dneska už dokonce i ty délky řízení se zkracují a začíná být z hlediska evropských standardů skutečně na tom klasickém evropském průměru. A to, že jsou případy excesů, které vrhají na českou justici velice ošklivé světlo,
to skutečně berte jako tu výjimku z pravidla. Není to běžné. Já jsem přesvědčen o tom, že většina soudcovského stavu v naší zemi je a drží si robustním způsobem nestrannost a nezávislost. Samozřejmě, že jsou výjimky jako v každé profesi, ale to, na co v té druhé části otázky poukazujete, je otázka tzv. Samočistících mechanismů. Prostě my skutečně nemáme žádnou reprezentaci soudní moci, když chce ministr spravedlnosti nebo předseda vlády o něčem s ním jednat, tak mu nezbývá, než si pozvat prostě ty fyzické osoby, ty vrcholné představitele těch soudních institucí. Já vždycky říkám, to není ústavní soud, chraň pánbu, abyste nás do toho zatahovali, to se ústavního soudu netýká. Pozvěte si předsedu nejvyššího soudu, nejvyššího správního soudu, nejvyššího státního zástupce, ale netahujte do toho ústavní soud, ten je nad vámi i nad nima. Takže asi by bylo dobré, kdyby soudní moc měla svou vlastní samosprávnou reprezentaci. A to podle mého soudu proto, aby tato reprezentace řešila personální otázky. Není dobré, když povyšování a jmenování do vyšších funkcí předsedů soudů, místopředsedů je v rukách exekutivy, v rukách ministra spravedlnosti. Já jsem byl tuším třikrát ministrem spravedlnosti a to podepisování, koho jsem jmenoval tím předsedou krajského nebo jakého soudu, bylo pro mě, vždycky jsem prostě řekl, jak jste mě to předložili, tak já to podepíšu, protože nepovažuji vůbec za vhodné, abych já do toho zasahoval. Jo. Tady se pořád hlásí pán v první řadě a já nevím, jak to zařídit. Já si můžu ještě před pánem první lavici. Drábek, Mendelovo gymnázium, dobrý den, pane doktore. Já bych se chtěl vrátit k vaší poznámce, že není demokratický rozdíl mezi nepřímou a přímou volbou prezidenta. Jestli byste to mohl nějak rozvinout, protože mně přijde, že u té nepřímé volby máme více proměnných, které ovlivňují potom volbu samotného prezidenta, ať už je to složení kandidátek, poslanců a tak dále, oproti té přímé, tak jaký je ten, samozřejmě u té přímé zase máme náklady na kampaň, jak už jste zmiňoval, ale vy jste prohlásil, že je to demokraticky stejné, tak jak jste to myslel, nebo z jakého pohledu? Asi by vám lépe odpověděli politologové, ale i státovědci. Ta nepřímá volba je demokratická tím, že to je opět volba. Je sice zprostředkovaná, napřed všichni si zvolí své poslance a senátory a pak tím teprve zvolí prezidenta, ale je to procedura, kde není přerušení toho demokratického procesu. Z tohoto hlediska považuji oba ty způsoby volby za stejně demokratické, jenom to středové hlasování, jak jsem zmínil, má v sobě také řadu možných negativních aspektů, ať už v podobě té kampaně populistické, v podobě těch peněz a podobně. Ten přechod u nás, starší lidé to pamatují, my jsme měli nepřímou volbu a k té přímé volbě došlo proto, že při poslední nepřímé volbě na půdě parlamentu, a tenkrát jsem tam seděl jako člen vlády i senátor, došlo k jakémusi zvláštnímu ovlivňování, že jeden poslanec dostal v obálce nábojnici, upřímně řečeno, z toho bych si vůbec hlavu nedělal, to člověk občas dostane horší věci. A prostě usoudilo se,
že je nebezpečí, že poslanci se nebo senátoři nechají ovlivnit. A to považuji za teda úvahu, která je dehonestující vůči těm, které jsme si vlastně zvolili do parlamentu. Dobrý den, já jsem jmenuji Marek Belák. Jsem Marek Belák. Ano. A velmi rychle se budu snažit položit otázku, abyste to co nejlépe pochopil, aby nedošlo nějaké... Ano, ale do mikrofonu. Nedošlo k nějakému nedorozumění, jako velmi rychle. U SPU specifické poruchy učení a chování u dětí, pokud učitel, pedagog působí na to dítě, tam rodina a všechno, v jednom sledu dobře, tak se dá tyhle ty věci upravit. Navrub toho, pokud já budu nárokovat vůči českému státu pracovně právně, trestně právně, občanskou právně, lidské právně, budu nárokovat tyhle věci, že ve školách se bude učit, oficiálně se učí, že na základě antropologie existuje nějaký národ v Evropě, je to konkrétní národ, je to popsáno. Jestli budu nárokovat vůči českému státu, že nelze vydělat více ekonomicky, továrna nemůže vyrobit víc matematika, fyzika, chemie, ocel. Ku příkladu, budu nárokovat, že nemůžete dělat, jako soudy České republiky, nemůžou dělat rozsudky na základě toho, že soudní znalec nemá anamnézu a dokonce si nepamatuje na to, jak vyhotovil rozsudek. To jsou, tady tohle to považuji za standard, to do ještě. Takže navrub toho ještě, co se týče dehonestace, pokud někdo je smyslově postižený a má na to doopravdy diagnózu, tak přece ve školství nebo na úřadech není možné, pokud on to doloží, není možné, aby ho někdo za to dehonestoval nebo nějak postihoval. Navrub toho vzniku vlád, Nečasová vláda vznikla způsobem, to konkrétně, kdy místo předseda Věcí veřejných, já jsem s ním jednal před to bylo před tím, než byly volby. Já jsem se jich zeptal na to, jak to chtějí vést ty volby. Nebo jak chtějí, co chtějí dělat v tom parlamentu. A on mi řekl, že chtějí být opozicí. A já jsem proto, aby měla Česká republika doopravdy dobrou parlamentní opozici. Tudíž ta vláda vznikla tím způsobem, že já jsem měl hlasovat jako člen Věcí veřejných ve prospěch toho vzniku té vlády. To bylo interní hlasování, což k tomu nedošlo. Chci se zeptat, navrub těchto věcí, co jsou, já si myslím, pro demokracii, no, pro právo, jsou zásadní, a vy to znáte, protože to je, u vás se toho najde hodně takových věcí, kdy si budou stěžovat lidé. Jestliže já se obrátím na soud přímo a já přímo řeknu soudu, co chci, a ten soud nereaguje. Vůbec nebude nic existovat. Žádný zápis. Pokud půjdu na státní zastupitelství a ten státní zástupce, ten soudce se mi nevysměje do očí, ale ten státní zástupce se mi vysměje do očí. Mezi čtyřma dveřma, jako mezi čtyřma očima. Celá standard. Když jsem napsal vašemu známému, prezidentovi Zemanovi, stávajícímu, tak já jsem to tam přirovnal, protože co se týče pracovně právně nebo těchto těch věcí, je to tam, já myslím, že to koreluje s tím, co dělali nacisté. Já se omlouvám, jsem na to opravdu velice dlouho. Jo, ne, aby nedošlo... To je osobní dotaz, tak možná třeba popřednášte s tím. Jo, ono, ale tam je to. Aby to jako bylo nejlépe porozumitelné. Mě zajímá jedna věc, protože ta zvůle, která je daná v té ústavě nebo takhle z toho, aby nedošlo k té soudní moci, že ona fakticky, ona v reálu je odvozená, co jsem říkal, o toho dítěte, že to o tom doopravdy, to je spíše psychologická záležitost, než právní, nebo nějaký hodnot. Že to vůbec nehraje, nezdá se vám tady tahle stát. Že to opravdu nemá, protože ten jako vůbec žádný vztah k tomu, jestli máme ústavu, respektive jestli zase na druhou stranu, že ten člověk, pokud je jednou špatně nastavený, psychologicky stejně, co vám řekl Václav Klaus, takže prostě to je nevymahatelné zkrátka. Děkuji. No tak, já jsem vaše vystoupení
nevnímal jako otázku, ale jako spíše jisté hodnocení. Přesto se pokusím z toho otázku vypreparovat. Protože vás trápí věci veřejné, tak se zdá, že vám chybí jeden institut, který opravdu v našem právním řádu není. Některé země ho mají. A tomu se říká actio popularis. Jinými slovy, žaloba ne v mém zájmu, ale žaloba v obecném zájmu. Což v řadě zemí existuje, u nás skutečně podmínkou toho, aby někdo se mohl obrátit na soud a soud jeho věc projednal, musí být dokázání, že on se domáhá svých subjektivních práv. Nemůže tedy zájmu veřejnosti, abych tak řekl, se obracet na soud. Teďka nechci říkat, jestli to je vážný nedostatek, že nemáme actio popularis v právním řádu, ale upřímně řečeno docela jsem rád, protože jsme národ kverulantů a už dnes dostávám takovou spoustu různých dopisů a žádostí, že si dovedu představit, že by se mohly ty naše soudy pod těmi žalobami zhroutit. Jo, vlastně. Tak já bych si dovolil. Dobrý den, já jsem Vladimír Smolka. Já bych se chtěl jenom zeptat, navázat teda na ústavu a listinu základních lidských práv a všechno ostatní, tak jak jste mi to tady... Pardon. Jak jsem si to tady po 30 letech znova oživil. Já dělám předsedu SVJčka a máme problém teď momentálně aktuální s vytápěním. Konkrétně s kalkulací za teplo. Protože listina základních lidských práv paragrafu 11 samozřejmě určuje stejný zákonný obsah a stejnou ochranu. Ovšem, když potom přijde vyúčtování, já těžce vysvětluji lidem, jo, proč jeden platí za jeden stupínek na tom digitálním odečtu platí 680 korun a ten druhý, který chodí na podporu, za to platí 2 koruny 50. Jenomže on si spotřebuje 10 tisíc a ten, který šetří, spotřebuje 620. Pan ombudsman se tím zabývat nebude, protože je to údajně mimo jeho kompetenci. Pan premiér, ten vysílá signály, ten se tím taky nezabývá. Ani ministr Stanjura, ani ministr Síkela. Já se omlouvám, ano? Tady ten dotaz možná bychom mohli nechat po přednášce, jakož se úplně nezabývá na přednášky. Děkuju. Jste dobrá. Je tady nějaký dotaz ještě, který by se týká, a tam vidím paní Šelku. Dobrý den, pane doktore. Já jsem Jana Vítková z Mendelova gymnázia. Mám dotaz a vrátila bych se k tématu vaší přednášky. To znamená, mě zajímá spíš opravdu váš právní názor na věc, když jste hovořil o tom, že zákony by měly být opakovatelně použitelné, že by neměly být jednorázové. A my víme, že máme zákon o vstupu do Evropské unie, který v podstatě byl jednorázovým zákonem. A mě by zajímalo, jak se na to díváte, jestli to nebyl takový trošku úskok k tomu, samozřejmě nebudeme se bavit o tom, zda zákon bylo potřeba, zda bylo vhodné vstoupit, to mě nezajímá, spíš mě zajímá ta právní stránka. To znamená, bylo to správně z vašeho úhlu pohledu, že máme takovýhle jednorázový vlastně zákon, nebo to bylo vlastně účel světí prostředky? Já vám rád odpovím, ale nerad vás trochu vyvedu z omylu. My nemáme zákon o jednorázovém vstupu do Evropské unie. To bylo přistoupení k mezinárodní smlouvě. To nebylo zákonem, to bylo referendem. My jsme museli přijmout euronovelu ústavy, to ano, to znamená, museli jsme napřed přizpůsobit právní poměry v naší zemi tomu, abychom mohli vstoupit do Unie, ale nevstupovali jsme zákonem, ale vstupovali jsme tím, že jsme přistoupili k mezinárodní smlouvě a abychom ji ratifikovali, tak součástí ratifikačního procesu zákonem jsme stanovili, že
ten systém ratifikace, to ano. Ale rozhodovalo se tedy v tom Šojdovém hlasování. Já se omlouvám, to byla nepřesná otázka. Takže víme, že nemáme zákon o referendu na té celonárodní úrovni. A že jsme ho vlastně udělali na ten jeden... Ano, to byl jednorázový zákon, to je pravda. Je to katastrofa. Já jsem tenkrát, ještě jsem byl ve vládě, měl ve dvou případech těžkou snahu, když jsem předkládal do parlamentu dva zákony. Jeden o obecném referendu, nikdy mě to neprošlo, a druhý o ombudsmanovi, na to tam hotel tenkrát dokonce rezignoval, když mu to nepřijali, který nakonec tedy ten zákon o zřízení veřejného ochránce práv byl přijat asi až na čtvrtý pokus. ODSka byla za tvrdě proti a nechtěla mít tady ten úřad ombudsmana. Takže jsou skutečně případy, jednorázový zákon je, když zřizuji instituci, kterou nelze řídit jinak než zákonem, samozřejmě. Je, on to ve skutečnosti není zákon, ale jakési vzdání úcty, pro které se zvolila forma zákona. No. Tak, dobrý den, Martin Zpíváček, Slezská univerzita. Já bych se vás rád zeptal, když jste říkal, že vlastně jsou i horší věci, než třeba najít kulku v obálce, jestli jste se někdy osobně setkal s nějakým tlakem na vaši osobu, nebo nějaké jakoby zastrašování, nebo... nějaké snahy o narušení vaší nezávislosti, nebo tak nějak? Já teda mohu říci, že nikdy v žádné konkrétní kauze, kterou jsme soudili, se nestalo, že by mě někdo chtěl nějakým způsobem manipulovat. To si netroufne nikdo, ale anonymních, různých, urážlivých dopisů, výhrůžek, ať už korespondenčních nebo na sociálních sítích, těm jsem vystaven dost často. A přitom já nemám ani Instagram, ani Facebook, nevím, jak se to všechno jmenuje. Prostě z principu to nemám. Ale přesto se to prostě občas objevuje teda v té korespondenci, která ke mně dochází. To není ovšem podle mého soudu primárně prima facie spojeno s mou osobou, jako spíš s mou funkcí. Každý soudce má problém, protože jeho práce je rozhodovat mezi dvěma stranami. A jedna vždycky prohraje. No a ta pak to cítí jako křivdu. Mimochodem, nevím, jestli tady nějaký psycholog nebo psychiatr, já jsem amatér, ale už jsem dávno poznal, že ta nemoc, kverulativní psychóza, má většinou za příčinu skutečnou křivdu. Člověku se stane křivda a on s ní neumí pak žít, neumí se s ní vyrovnat. A poznamená ho to tedy, jak si natrvalo. Dobrý den, Filip Bernard, student Manilova gymnázia. Chci se zeptat na doplňující otázku k tomu předešlému dotazu, jestli jste byl sám nebo nějaký váš rodinný příslušník nějak ohrožen na zdraví při takové hrozbě nebo vyhrušce. Díky. Upřímně řečeno, já to skutečně jsem si na to tak zvykl, že se tím vůbec nevzrušuju. A nedávno jsem zjistil, to jsem nevěděl, že pokud mě chodí pošta na soud, tak ona to otevírá ta ochranná služba policie České republiky. A oni mě prostě řadu těch věcí vůbec radši nedávají. Dokonce jsem zjistil, že některé se rozhodly předat orgánům trestního řízení, aby ten člověk, jak si před
teda obsahovaly prostě nebezpečné vyhrožování. To byl člověk někde z Moravy, už nevím. Naše se zjistilo, že ten člověk je zbaven své právnosti a že prostě je duševně nemocný. Tak asi končíme. Dobrý den, Kamil Vícha, vojenský kaplan. Chtěl jsem se jenom zeptat, ne ani tak za sebe, ale jako za kolegy, s kterými řešíme diskuzi ohledně zákazu webu na začátku té ruské války, kterou vede vůči Ukrajině. Tuším, že to zůstalo tak jako ve vzduchoprázdnu, že to nedoputovalo k ústavnímu soudu. Ale jak vy to vidíte, že v té situaci, v které jsme byli, to znamená, zašla nějaká válka, nepřítel tady nějakým způsobem působí a teď ta výkonná moc se musí s tím nějak srovnat, možná i na hraně ústavnosti tím, že zakázala prostě některé weby, aby nepříteli omezila nějaké pole působnosti. Jak to vidíte jako vy? To je skutečně choulostivá otázka, protože se tím dostáváme do té oblasti, která je, dalo by se říct, každodenním chlebem ústavního soudu. Střet dvou ústavou chráněných hodnot. Na jedné straně svoboda projevu a na druhé straně třeba ochrana veřejného zájmu. Pokud se týče přesně té problematiky, o které mluvíte a která teda souvisí i s tou válkou na Ukrajině, podle mého soudu není potřeba cenzurovat obsah sociálních sítí, ale je potřeba ho sledovat a tam, kde je jejich prostřednictvím způsoben trestný čin, byť dalo by se říct verbálního charakteru, tam to nelítostně postihovat. Ten problém, o kterém mluvíte, je problém celoevropský a zajímavým způsobem ho řeší Francie a Spolková republika Německo. Nehledají a nepostihují toho, kdo na tom webu má ty, dopouští se těch skutečně verbálních pomluv, šíření rasové nenávisti. Ve Francii a v Německu postihují providera. Toho, kdo tu síť provozuje a kdo to nesmaže, když mu to tam někdo strčí. Což je zajímavý přístup. Přenášejí tu odpovědnost vlastně na to, aby ti, kdo provozují ty sociální sítě, ti provajdři, aby si hlídali obsah těch svých sítí a aby je sami, musím říct, cenzurovali, prostě čistili. Je to jako, kdybych vlastnil tiskárnu a prostě nenechal si jakoukoliv zakázku prostě v té tiskárně vytisknout, jako majitel tiskárny, dá se to k tomu přirovnat? Dá. My jsme měli několik takových kauz podobných, které trochu rozdělili ústavní soud, než jsme se sjednotili. A to je, když někdo začal to tím hoteliérem, myslím, že v Ostravě, který odmítal ubytovat ruské občany, to bylo po Krymu, jo, v 2014, ale ne dnes. Odmítal je ubytovat, pokud mu nepodepíší prohlášení, že s tím nesouhlasí a odsuzují jaksi svůj stát. A tenkrát to je věc, kterou neřešilo plénum ústavního soudu, ale tříčlenný senát a tam se teda ty tři naši soudci, respektive jedna soudkyně a dva soudci rozdělili, dva hlasovali jinak než ten třetí. To je velice prostě choulostivé, protože vy vlastně řešíte střed dvou práv. Právo na svobodu projevu a skutečně právo na ochranu třeba lidské důstojnosti. A nemůžete jednou provždy seřadit ty hodnoty na věky. Já občas říkám takový příklad. Jedna slavná zpěvačka, nebudu ji tady jmenovat, oni napsali na tom internetu nebo kde, ne, v novinách to bylo, jeden film, jeden kritik, v Literárkách, myslím, v Lidovkách, nebo kde oni napsal, že byla poplatná minulému režimu. Vy asi tušíte, která to je zpěvačka. A
Tenkrát se ta kauza dostala až k ústavnímu soudu a ústavní soud rozhodl, že je-li někdo osobou veřejně známou, musí snášet větší míru kritiky než ostatní. V zápětí tam přišla další kauza. Zelený Raoul, to jsou takový komiksy, nakreslil jednoho našeho politika, ministra, v choulostivé situaci se stopořeným ústrojím a taky se to dostalo k nám. A my jsme říkali, ano, veřejně známá osoba je povinná snášet větší míru kritiky, ale ne takovou. Nesmí to zasahovat do intimní sféry toho člověka. Tím chci demonstrovat, že zdánlivě analogické věci nejsou vždycky stejně posuzovatelné. Že je míra, kde končí svoboda projevu a kde se prostě musí chránit i to, i ta lidská integrita a důstojnost jednotlivce. Máte tady ještě nějaký dotaz z publika? Jo, pokud ne, tak já se přesunu na zase naši otázku. A během své kariéry jste byl svědkem událostí, které neustále českou společnost formují. Byly to pochopitelně zlé i dobré momenty. Ale obzvlášť v těch špatných časech se zdá, že jako národ jsme velmi rozpolcení a že se velmi jednoduše dělíme na dva tábory. Jak já si myslíte, že může být příčina tady tohoto fenoménu? Nejsem sociolog a ani psycholog, ale pravda je, že v těch rozhodujících okamžicích a tím mám si opravdu tu listopadovou revoluci, se ten národ dokáže, abych to řekl, semknout. Jinými slovy, je každému jasno, kde je dobro a kde je zlo. Ale jsou okamžiky historické, kdy to takhle jasné není. Tím, prosím vás, vůbec tím nemám na mysli tu hrůzu té agrese ruské na Ukrajině, tam to jasné je. A ti, kteří na sociálních sítích nebo jinde podporují podle mého soudu, nejsou hlupáci, jsou to zločinci svým způsobem. Prostě je to pátá kolona a náš národ ji měl v době Mnichova, předmnichovské, měl ji kolem února 48. Prostě jsou okamžiky, kdy část naší populace eticky, morálně, mravně selhává. A z toho není jiná cesta ven, než prostě přesvědčení, že to je dočasný přechodný jev, ale že v zásadě jsme populace, která má vyvážené mravní hodnoty. V posledních měsících, možná i v letech, se objevuje takový fenomén. Napříč celou Evropou vzestupují krajně pravicoví politici. Často lidé, kteří mají velmi pravicové hodnoty, což se tady v Evropě dlouho nevidělo. Čím si myslíte, že to je zapříčiněno a jaký dopad to na nás bude mít v budoucnu? Zase by to bylo na dlouhý výklad, ale já to zkusím říct velmi stručně. Čím to je způsobeno? Strachem. Sociální úzkostí. I u nás čím dál tím větší množství lidí má nejistou hmotnou materiální budoucnost. Když dneska někdo, komu je třeba 50 a víc, přijde o zaměstnání, je reálné nebezpečí, že už žádné zaměstnání nezíská. Zejména pokud to je přece jenom, nejde o teda práci manuální, ale o nějakou práci kvalifikovanou. Teďka jsme všichni svědky dost prudkého zdražování životních nákladů a celá řada rodin žije v jisté míře sociální úzkosti. Řada rodin má problém s tím, aby zvládla obojí, jak teda bydlení financovat, tak
stravu, na kultuře a radostech ani nemluvím. Jinými slovy, ten fenomén, který nesmírně pomáhá Okamurovi, který nesmírně pomáhá všem extremistům, ať už u nás nebo v cizině, ten fenomén se jmenuje strach a sociální úzkost. A pak se objeví nějaký ten výrozvěst, který slíbí všechno, použije k tomu neomalenou radikální řeč, aby ty lidi oslovil, a oni mu na to skočejí. To se v historii opakuje neustále a toho se nezbavíme, jenom musíme doufat, že zase brzo prohlédnou. Jo. Jestli můžu, já bych se ještě zeptala, a vidíme v dnešní společnosti, že se postupně hýbe dopředu a čím dál více se mění. Myslíte si, že je tedy po 33 letech funkčnosti naší ústavy potřeba jakási její revize, případně nějaká jako pozměnění? Samozřejmě, že si dovedu představit některé novely ústavy, které by ji posunuli dál. Při pohledu na, promiňte mi, že tak řeknu, na složení našeho parlamentu se bojím jisté míry lidové tvořivosti a toho, co by se s tou ústavou také mohlo stát. Takže říkám, na ústavu prosím nešahat. Ale řeknu vám jeden příklad inspirativní. A to je ústavní soud. Ve Spolkové republice Německo, prostě v Německu, je ustanovení, že soudci ústavního soudu mají mandát na 12 let, u nás je na 10. Ale pak je ustanovení, že ten mandát i po uplynutí 12 let trvá do té doby, než je předepsaným ústavním způsobem jmenován na to místo nový soudce. Jinými slovy, když v roce 49 přijímali v Německu základní zákon, ústavu, tak si byli vědomi toho, jak je důležité ústavní soudnictví, jaké je nebezpečí, když ho někdo nechá vymřít, vyhladovět. Ne, že by ho zrušil, na to nemají sílu, ale nechají ho vyprázdnit. Takže já doufám, že u nás taková situace nenastane, ale to by byla docela racionální novela ústavy. Nějaký neobjevil dotaz? A tady paní Klapková. I my máme dneska tu čest vás tady mít na narozeniny Václava Havla. Dnes by oslavil Václav Havel narozeniny a já jsem se chtěla zeptat, je takové symbolické, jaký byl váš vztah k němu a co byste řekl k němu ještě dál? Víte, já jsem ho, poprvé jsem se s ním setkal někdy na jaře roku 68, když já jsem působil jako kantor na právnické fakultě, ale současně jsem dělal právního poradce těm tvůrčím svazům, svazu spisovatelů a tak dále. Připravoval se nový tiskový zákon a byla jmenovaná komise, společná komise svazů spisovatelů, výtvarníků, prostě všech těch tvůrčích svazů, která měla pro přípravu toho tiskového zákona, která prostě měla k tomu, jak si se scházet a přicházet s nějakým řešením. A v té komise, kromě mě, byl básník Jan Skácel, spisovatelka Jindřiška Smetanová, spisovatel Jan Procházka a Václav Havel. A toho jsem tam poprvé potkal. Jaro 68, to si nikdo z přítomných nebude představit, ten kvas, to, co se dělo každý den. Jeden den rezignoval prezident Novotný, druhý den. Prostě to, co se tady dělo v té zemi, to je až neuvěřitelné. Ne každý den, každou hodinu se něco událo. A my jsme se scházeli plní toho, co se děje, a chtěli jsme si o tom povídat. A Václav Havel přicházel v obleku, s kravatou, s kufříkem a chtěl pracovat. A měl napsaný teze toho tiskového zákona, všem to rozdal a chtěl pracovat.
Takže to bylo moje první setkání s Vaškem. To bylo skutečně až neuvěřitelné, protože my ho všichni známe naopak ve svetru. A jako opak, ne? Tenkrát cítil, že není čas, že se to musí honem udělat. Taky se to nestihlo a došlo k té okupaci. Takže to bylo moje první setkání s ním a teďka to nechci dál rozvíjet. Chtěl bych vám jenom říci, a nemusíte tomu věřit, ale je to tak. To byl člověk, jehož základním rysem byla pokora a schopnost naslouchat. On opravdu si o sobě nemyslel, že všechno ví. Naopak, zajímali ho názory ostatních lidí, naslouchal jim a pak teprve, že, když my jsme spolu seděli mnohokrát, tenkrát, když se teda měnily dějiny v tom listopadu a polistopadu a to nebyl vůbec žádný autokrat. To byl skutečně bytostný demokrat. Občas teda říkám takový bonmot, že byl lepší disident než prezident. Ono, to není lehké být prezidentem. Tam prostě pak dochází k některým věcem, kterým se neubrání nikdo. A v posledních týdnech, dnech jsme byli vlastně svědky senátních voleb. Čím dál více lidí se také objevuje, nebo objevují se lidé, kteří si myslí, že by měl být senát zrušen. Proč si myslíte, že se tato objevuje, a jestli by se tomu takhle mělo stát, nebo je to nějakou zárukou právě demokracie, ten senát? Podstatou každé demokracie je pluralita. To znamená nejen pluralita politických stran, ale pluralita názorů a pluralita institucí, které jsou navzájem nejen v kooperaci, ale i v jakémsi kontrolním mechanismu a vyvažování. Když jsme po rozpadu Československa přijímala Česká ústava, tak já se přiznávám, že někdo by mě mohl usvědčit, kdyby se podíval do tehdejšího tisku, že jsem nebyl pro zřízení druhé komory. Myslel jsem si, že nám stačí jednokomorový parlament. A dneska vím, že jsem se hluboce mýlil. Ta pluralita je důležitá a senát tím, že je volen jiným způsobem, v jiném okamžiku, v jiné společenské konstelaci, skutečně velice slouží k tomu vyvažování, k tomu, abych to řekl, nebyla zase vláda jedné strany. V případě se můžeme ještě přesunout dalším otázkám. Věřím možná, že kolegyně ještě má. A mě by osobně zajímalo, kterou konkrétní část ústavy vy považujete jako za takovou skutečně jako klíčovou a nejdůležitější a kterou by si asi jako každý občan měl přečíst, pokud nějakou část ústavy otevře, tak na co se zaměřit a co je takové to jako skutečně klíčové? Já vám to přečtu. Článek 2. Státní moc slouží všem občanům a lze ji uplatňovat jen v případech, v mezích a způsoby, které stanoví zákon. Každý občan může činit vše, co není zákonem zakázáno a nikdo nesmí být nucen činit, co zákon neukládá. Děkuji. Já tím pádem asi tím, že nemáme dotazy a už si i časově chýlíme ke konci, zbývá mě zeptat se na poslední otázku. Cyklus moderních výzev v lidstva se nám zaměřuje právě na studenty a mě by teda zajímalo, jestli máte
něco, co byste konkrétně studentům chtěl předat, co se týče právě těch výzev do budoucnosti a jak se s těmito, těmito problémy budou potýkat, kromě toho, že tady máme otevřít knížku? No, nebojte se, neřeknu, nebudu parafrázovat Leninova slova, učit se. Ne, opravdu vnímejte okolí, nečumte pořád do mobilů, komunikujte mezi sebou, nejenom napříč vaší generací, ale napříč všemi generacemi. Prostě žijte společensky a mějte radost ze života. Tak já to zbalím.